Počkej, ja neudelám. Počkej, musím takhle udelať. A potom ja to udelám ešte jednou, jo? Co udeláš ešte jednou? Tohle, to meská. To. One of the kids vomited, Patrick? Yes. Really? It's all better. Is he okay? Daddy, can you help me? Proč blinkal? Ruku. Jej, ten tam leží. Jak dlouho už je v té nemocnici? Už víš, co budeš malovat? Jo. Co? From all other nights. And now you answer. It has the answer. It's Friday. Because it's Friday. No. Friday. But not Friday. Co to bude, Brouku? Stíhačka? Já ti to vidím. We're going on a fire, not to wear, not scared. We're going on a fire.
Kalapuno. Co tebe? Co? Říkám, co tebe? Můžu já tak, take a picture? Za to? Jo? Už jste viděli takhle velký výtah někdy? Už jste někdy viděli takhle velikánské výtah? Já taky ne. This is the biggest elevator I've ever been. Takhle se máme chovat v muzeu, jo? A co ještě máme dělat? Co ještě? Now G to B flat, good. E, G, C sharp. Stretch. Okay, good. Play the ball. This is a subway. Okay, and metro. This room is empty. This room is empty. Tahle místnost je prázdná. What is this doing on the street? Kana Kerena. Go there. That can be like the water. Yeah. That can be the. Ty rozmícháváš oheň? Ne. To co? To je oheň, který se udělá. No, a pak se rozmíchá. To je fakt dobrý, ještě si dám ještě. Patrick, want some ice in your water? You want some more water? Asi půjdu do kotě. Asi půjdeš na kotě? Think carefully. Here's some ice and
you want it. I like ice. Okay. You got set up. Come on, Julia. Come on, roast your marshmallow. Frog said that their king is sick. Our king is sick. He needs to smell flowers. Will he come with us in the swamp? No! Why not? Because it's a bad smell and dirty. They have ochrani gaps and nebezpečím. Takomu před jakým nebezpečím. Zeptal se Aladin, ale kouzelník mu neodpověděl. Já jsem duch prstenu. Tvoje přání je mým rozkazem. Vezi mě domů, řekl Aladin. The end. Ještě. That's it. Ty se mě zeptej, co se stalo. I did. What happened to you? I said that already. A co budete dělat, paní doktorko? I said you need a band-aid and you will go home. The end. Řekni, potřebujete náplast. Potom můžeš jít domů. Výborně. Hello.